Míro, čím začít? Říká se, že v přípravě to výsledku tolik není, i tak je to asi zklamání před tím plným berounským zimákem. Jo, tak určitě, já myslím, že chtěli jsme vyhrát, do každého zápasu myslím, že chceme vyhrát a bohužel dneska to nevyšlo. No. Mrzí to třeba o to víc, vy tady v podstatě v Berouně trénujete, dá se říct, že v tuhle tu chvíli přechodně je to ještě takový váš azyl a diváků přišlo opravdu hodně. Byla tam třeba velká motivace jim to vrátit výkonem? Jo, tak samozřejmě, my jsme rádi, že lidi chodí, že to není zavřený, že nás můžou takhle podpořit a je to super, když je plný zimák a určitě jsme jim chtěli udělat radost, bohužel to nevyšlo, ale myslím si, že i pro fanoušky to nebyl špatný zápas. Asi to mrzí i v porovnání s tím zápasem v Příbrami, kde samozřejmě se všichni trošku namlsali, 7 branek, to bylo hodně, dneska to tolik nelepilo, čím to bylo, co bylo jinak, že to tam dneska nepadalo? Jo, tak já myslím, že první třetina měla podobný průběh, akorát jsme měli víc odskočit, dali jsme jenom jednoho góla. A samozřejmě Sparta je kvalitní soupeř, druhou třetinu začal hrát trošku jinak a otočili to, takže první třetinu si myslím, že jsme byli lepší a pak se to postupně vyrovnávalo. No. Je teda zvláštní, že se na to, že jsme nedávali góly, ptám zrovna tebe, který si dal 2, dal si jeden i v Příbrami, to znamená 3 branky ze 2 zápasů po té loňské sezóně, kde si dal góly 2, je to pro tebe asi dobrý start přípravy na sebevědomí? Jo, tak samozřejmě já se snažím se každý den posouvat a že mi tady 2 zápasy padlo, zase to může padnout někomu jinému, takže já se snažím furt dělat ty samé věci a pracovat na sobě, ale dneska jsme nevyhráli, takže samozřejmě je to trošku hořký. Pro tebe potom loňským příchodu z první ligy ze Vsetína, vlastně pokračování na Kladně, druhá sezona a asi i velká šance tady na Kladně se chytit, dostaneš hodně herního prostoru. Bereš to i třeba trošičku jako nějaký restart, předtím tě přibrzdilo zranění, teď možná tam vidíš tu šanci se chytit a vrátit se tam, kde jsi byl předtím. Jo, tak samozřejmě to taky beru. V přípravě, byť je to příprava, tak každý chce odejít za 100% a já se snažím, jak říkám, každý na sobě pracovat a po těch zraněních je to určitě super, že tu šanci tady nakladně mám, já si ji vážím a budu se ji snažit co nejvíc využít. Jak se říká, s jídlem přichází chuť. V loňské sezóně si hodně situací řešil přihrávkou. Dneska třeba 2-1 si vzal na sebe, byl z toho gól. A viděl jsem, že i potom si z podobných situací střílel, tak je to třeba i o tom, že když ti to tam padne, tak to zkoušíš víc. Tak samozřejmě, jak jsi říkal, minulou sezonu jsem moc gólu nedal, takže jsem si z toho vzal, dá se říct, nějaké ponaučení. Samozřejmě čím víc střel, tím víc šance, že padne nějaký gól, takže já se snažím nic moc nevymýšlet, všechno to cpá na bránu, oproti minulému roku třeba. Ještě se zeptám po fyzické stránce, dneska znovu hra na 3-5, neprojevilo se to už třeba v závěru, přece jenom na 9 útočníků? Tak je to samozřejmě o té fyzické kondici, je to záměr si myslím na 3 liny, aby jsme před tím zápasem, ta kondice se nabírá nejvíc, samozřejmě trénink je trošku něco jiného než ten zápas, takže já si myslím, že za mě, mě to vyhovuje takhle víc hrát a než trénovat, takže za mě super. Příštím týdnu vás čeká odjezd na Slovensko do Popradu na soustředění a na Popradský pohár, tak jak se tam těšíš? Tak já se těším, bude to zase změna prostředí. Bude to změna prostředí, koukneme se po Slovensku, jestli tam bude trošku nějaký čas, ale samozřejmě jedeme tam za hokejem, je to takové víceméně soustředění před sezónou, takže my se na to musíme připravit a zase jeden po dní. No.